Tá, o cachorro. Tira o teu cão de casa. Tá. Tá. Ele é o Kitko. Máš to ve špatně věci teď, kondy? Musíš na druhou stranu jít. Jede. Pračka. Pračka nám tam bere plenky, vy? Bere plenky. Tak, a jsi na druhou stranu zase, takhle to. Pojď tak taky mě na druhou stranu. No, to budeš hezky. Tak, takhle to autíčko pojede pěkně po stole, vy? Tak, no, je to krásně jede. No, ty jsi chytrá holka. Tam je pračka, viď? Hučí tam. Hučí. Táta je v práci. Táta je v práci. A jo, řekni myš. Myš máš ji na botičkách, viď? Ale botičky máš tady, hele. Tady jsou botičky, podívej, tam jsou botičky. No. Tam jsou botičky. Ukaž, jak si nandáš botičky. Umíš si je nandát? Nandáš si botičku? Myš je tam. Bota. Hehehe